vás prosím, zastavte. Už nemohu. Oče Převore, zastavte! Taková nevinná duše a musí se trmácet nepohodu. Aby ten Husa Jeroným ve věčném ohni hořeli, a ti s ním ti. Aby hořeli v rouše ze smoly a síry v ohnivé řece. Ať nám neuteče, anebo umyslně neschromí koně jako ten první. Právě proto ho musím zastrašit. Podívám se po cestě. A ten Husa by hořel nejvíc. Kvůli němu je tohle všecko. Co jen v klášteře toho zničili, ti lotři táboršti a těch rouch a nádobí, Jezu Kriste, o. A sami slouží mši někde ve studolách a třeba na špalku, a kdybys umřel, pochovají tě někde v lese jako mrchu, ti lotři, tvůj, bez vykropení. Stejně byste mě tak pochovali, kdybych neměl na kněze. Co to mluvíš, ty rouhači? Sluš jako oni. A není to pravda? Však víš, jak se podaní báli našeho probošta. Jak byl přísný. Nikdy nikomu neslevil ani hodinu robotní práce. Jsi poslední jako ti táborští. Patříš taky do ohně. Jenom peklem umíte hrozit. Nejsou za námi. Nejsou. Jdeme velkou oklikou. Pikardi jistě zas někde boří kostely a fary. Ale tady nic. Tady ticho. Nepojedu už ani krok. To je můj kůň. Dej si do našeho dvora a dostaneš za něj dva. Poznané pravdě, kteráž nade vším zvítězí a mocná jest na věky. Psáno v žaláři v okove. Již stojí na kraji tohoto života, očekává je na zítří hroznou smrt, neshledávám na sobě kacírství žádného, jež to celým srdcem vyznávám pravdu. To jsou poslední slova a napomínání našeho mistra Jana Husa. Vzpomeňte, jak nás povzbuzoval o posledním shromáždění táborský kněz
Jan Bydlinský. Chceme-li pevně držet a chránit Husovo učení, nestačí jen slova. Darmo jsme si neslibovali. Nyní je čas činu. Přijeli dva muže. A nějaké ženě pomáhají z koně. Že jim omdlela. Omdlela! Bůh s vámi. Jenom na chvíli nás to. Prosím, jen co se nemoc nám vzpamatuje. A trochu vody, prosím moc. Trochu vody. Uložte ji nahoře. Běž opatřit jejich koně. Děkuji. Pojď dál, pane. Jeptiška. Novicka. A tam ten dole. Margeto, vladyka se ještě nevrátil? Ještě ne. Jdi pro něho. Strýče, máme hosty. Už víš, jaké? Ten starší hned usnul. Jsi kněz, probošť Louňovického kláštera. Chceme na příběnice, ale ta mladá sestra nám cestou onemocněla. Je z vladického rodu, neď příběnického purkrabí. A jak jste se dostali až sem? Bůh na nás seslal hodinu zkoušek. Tábory tě vypálili náš klášter. A divíte se? Proč jste upálili mistra Jana Husa? Táborští bratři, spálili Louňovický klášter. Teď jsou v Bukovsku. Dobrý tam rozhodný. Táborští bratři, no. Jeden je slepý. Co kážou? Že celý svět je zkažený a hříšný. Bůh jej vyhladí. Zůstane jen obec spasený. Tábor. Je konec, Rožumberky. Pojďme za bratry. Sousedy. Urozený vladyko. Ne, žádný urozený. Bratři. Bratři. Ohlašuji vám pro lásku Kristovu. Zažehnu své stavení. A půjdu s bratřiny na tábor. A kdo nechce zahynout, odboží rány. Pojď taky. A co ty, oče? Rozhodneš se taky? Nebraň svaté pravdě a pojď s ním. Bratři! Zapálím! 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 Kteří jsou ti kněží, nevíš? Jsem slepě kněz Mikuláš. A s ním jdou bratr Kániš a Bydlinský. Jan Bydlinský. Zapálte si také sami! Nebo nic neostane! Nic, nic, nic je tábor! Co je to všechny posedlo, když zapálí celou ves? Zavolej čapáře! Nemyslí teď na světský statek. Neslyšel jsi? Táborští volají do zbraně. Lid jim věří. Hrne se k ním proudy. Tebe také pomáhli ti kněžíci na těch shromážděních? Na žádném jsi nechyběla. Odváděla jsi tam čeleď, i když bylo nejvíc práce. Pro samé kázání zanedbáváš hospodářství. S
Stala se s tebe modlářka. Jsi už jako nebožka matka. Mlč. Nedotýkej se památky mrtvé. Celý život si s ní nakládal tvrdě a bez citu. Co se potají naplakala? Co nocí probděla? Co ty víš o ní? Co ty víš o mně? Donutil jsi mě k manželství se zvířecem, který se upil k smrti. Nestačí ti, že si matce zkrátil život a mě si uvrhl v neštěstí. Kaj se, než přijde boží trest. Teď jdi a pečuj o ty papežence. Až se táboři dovědí, že je tu přechováváš, zapálí ti tvrz. Ještě tu nejsou. A ten nic s tou nemocnou jsou pod mojí střechou jako hosti. Tento dvůr je můj. Tu poroučím já. Nikdo patřenou pováží hasit. Žádu nesmí nic zvláště míti. A kdo něco má, řeší smrtelně. Otevřete. To jsem já. Ctibor z Hovostna. Jak je nemocné? Snad už trochu líp. Ten odpočinek jí pomohl. Do večera se jistě vzpamatuje. Tak dlouho nemůžete zůstat. Lidé se o vás mohou dovědět a pak by bylo zlé. Vydejte se i hned na cestu. Tady kdo ví, jak bude. Připravím vám vůz a koně. Děkuji ti, Vladiku. Ani zač. Bratrovec vás vyprovodí kus cesty. Dio gracias. Dio gracias. Taková šelma kališnická a vyprovodí nás, kdo by to řekl. Sestřičko Marto, to už teď budou příběnice. Vydržíš-li? O, vydržím. Tak, jenom pospěšte. Teď je každá chvíle vzácná. Jen abychom už byli u strýčka. Nezdržujte se a raději jeďte. Už je zapřaženo. Bůh ti zaplať. A jestliže se jednou změní časy... Ne, kněže, probožte. Jak ty myslíš, tak se Bohdán nezmění. Rozvaž si to, pane Ctibore. Ve Vratislavi vyzdvihli kříž proti všem českým kacířům. Sám císař Zikmund je veden. Přitáhnou, co nevidět, a budou hubit vše a všechny, kdo se hlásí ke kalichu. Ale naši lidé jsou ochotní hájit svatou pravdu až do krve prolití. Bude boj. Vím to. Proti domácím, proti cizím. Proti všem. Ano. Proti všem. Nechybí ti nic, pane? Bůh ti za všechno oplatí. Nemohu. Požádali mě o přístřeší. Vezou nemocnou dívku. Proto jsem je vzal pod ochranu. Aby jsi nelitoval. Oni by nás taky nešetřili. Platí nám šibenici. Šapi, ty kilovej popi. Někde chytíme. A hodíme do ohně. S námi, paní. Nejsem, paní. Jsme sestry.
další příklad. Založní verští! Nikde nic, ani stopy. Obhledli jsme celé okolí. Aby nás cestou nepřepadli. Náš hladíka přijel římským popům, přechovává je. Tomu nevěřím. Zná pana Stibora ze shromáždění na horách. Měli bychom poslat na hvozd nohoufec. Teď ne. Časně ráno musíme spěchat na tábor. To je to město spasení. Odkud jste? Z Hvozna. Šimon. Sám jsem se od mamonu osvobodil. Všechno své jsem zapálil. Rovný mezi rovné si vstoupil. Vítej, sestro. Co vladíka tvůj otec? Přijde také? Prosila jsem ho, aby tak učinil. Ví, že jsi šťastná. Nyní už ví. Jistě se také rozhodne. Všechno, co mám. Bratři a sestry, starší vás rozvedou na vykázaná místa, kde si budete stavět příbytky. Kdo z vás je znalý kamenné stavby, ať pomůže na hradba. Kdo je kovář, mečí, platnéř, bude kovat i zbroj. A mečíři ke mně. Tesaři, zedníci. Dejte mě meč, chci je být. To bohdá, budeme všichni, bratře. Nechci pracovat. Ty nechceš stavět naši obec? Proč? Blíží se skonání věku. Ano, bratře, ale tu na táboře nastává nový věk. Věk spravedlivý. Bude-li tak dál, budeme tu všichni vyhlazeni. Nevěříš? Slyšel jsi, s jakou mocí vtrhl císař do země? Rač se smluvit s císařem. A pak? Císař udeří na Pražany. Ty, pane, ve stejnou dobu na to hnízdo náhradišti na ten tábor. A nebudou pak moci jít sobě na pomoc. Pravda.
ale sám, bez pomoci. Jsi dosti mocný. Kněže probožte, ty sedláky na hradištu strestám. Ale komu tím nejvíc posloužím? Tvému klášteru. A kdo má nést výlohy? My jsme ubozí. Co můžeme dát? Klášter nám vypálili. Ale chceš-li, požádám jeho milost císaře o pomoc. Ty chceš k němu? Rád bych hned, aby ho stihli ještě v Kutné hoře. Čeho bych od císaře nejvíc potřeboval, toho nemá asi nazbyt. Peněz. Kde mám vzít náklad na zbrojný lid? Platy váznou, v sklepích mnoho nemám. Leda, že ty bys sáhl do těch truhlic, co si poslal včas ke mně do úschovy. Jsi svaté církve dobrý syn, já taky. Bude-li nezbytně nutno, dáme i z toho, co nám zůstalo jako v žebrácké mošně. Ale pamatuj, jedná se taky o tebe, o vás, urozené pány. I vaše statky si chtějí ti kacíři dělit. Vidím, ctný otče, že se dobře smluvíme. Pojedeš v průvodu mých lidí. A rač králi vyložití, v jaké budu tísni pro něho i pro vás. Vysvětli mu, prosím, že se toho nemohu odvážit bez jeho pomoci a záruk. Proč nám stavíte cestu? Kdo jste? Sibor z Hvozdna. A kdo ví? Ráž pana vladaře, Oldřicha z Rožmberka. Kam jedete? To není tvoje starost. Důstojnosti. Přijď blíž. Vypřáněte koně. Neznáš mě, pane Ctibore? Ty jsi to, kněže probožte? Nepoznal jsem tě v těchto šatech. Jedete na tábor? Celý dvůr. A kam ty? Na Kutné hory. Pane Ctibore, vrať se. Nepustíš nás? Svatý otec káže očistit tuto českou zemi od hrozných bludů. Zikmund už čistí. Krví a ohněm. Haní Čechy po celém světě. A přece páni k němu jedou. Všichni. A prosím. Rožmberský vladař pojede také. To nevíš? Kulhá na těle, bude kulhat také na duši. Křižáci ze všech zemí jsou na cestě do Čech. Vtrhnou sem na vás. To se pak nebudeš bát, je to ve svém řeholním rouchu. A proč mi to všechno říkáš? Abys prohlédl a vrátil se. Jedu na tábor a budu se bít do krve se všemi nepřáteli. S cizinci i s Čechy, kteří se s nimi spojili, aby nás vyhladili. Puste je, uvolněte cestu. Wartenberg zradil Pražany. Nesu tu zprávu přímo z Prahy. Královský hrad vydal Zikmundovi. To možné? Teď budou mít Pražané nad městem dvojí vojsko královo. Na Vyšehradě a také na hradě. Zase Wartenberský. Pražané potom všem smluvili příměří s královskými. Pošlou poselství ke králi Zikmundovi. Prosit. Pokorně prosit. Praští papáři. Učení mistři.
To jen aby obhájili kněžské komže a ornáty. Pro dobré bydlo. Tam je kacínství, komžík a ornáty. Ti nám chtěli rozkazovat ve víze. Bratře Kániši, Bydlinský a vy kněží, nač bouříte? Nač tud jsme? Na jalové hádky nebo k spravedlivému boji? Sváry a roztrčky nesmí u vojska být. Takové bychom co nejpřísněji trestali. A vy také těch sporů a hádek necháte. Ale se o svědomí nedáme utiskovat. A kdo ti je utiskuje, Kániši? Jen ty neutiskuj. A nehádej se. Bratři, věřte, že mladý Rožmberský se přidal Zikmundovi. Chystá se nám dozad. Sem, na nás. Odkud to víš? Od Loujovického probošta. Byl u vladaře. To se Rožmberkovi podobá, věřím tomu. Věcí u krále peníze. Za naše kádě by vzal nádavkem. Selský grož by mu nesmrděl. Ty z toho mnicha schovával u sebe. Nejsme křesťané? Probošt mi vyzradil vladařův úmysl. Chtěl mě zastrašit. Ať přijde a ti křižáci s ním. Nebojíme se. Bude to pro nás těžká zkouška. Na táboře teprve stavíme hradby. Zkusí boží pomstit antikristi. Bůh nám pomůže. Bůh bude při nás, když my sami si pomůžeme. Vy kněží, teď je váš čas. Je nutno sbírat lidi ze všech stran. Kažte lidu, jak je nastává protivenství toho antikrista z houbců české země. Ať je každý vzhůru na každou hodinu. Dejte svést úrodu ze vsi. Zahnat dobytek do města. Ať vydržíme při oblehání. Ty půjdem dohlednout na hradby. Ať je staví ve dne v noci. Dřív než přitrené nepřítel. No, pojďme, bratři. Přivádím synovce Ondřeje. Je vycvičený v jízdě. Vítám tě, chlapče. Jdi a hlas se u hejtmana Kuneše. A tady vezmi. Jsou tam všechny peníze, co jsem stržil za svůj dvůr a statek. Odevzej je do kádí. Běda těm, kteří ustanovili práva, nepráva, kteří odtrkovali nuzné od soudů a vydírali spravedlnost na chudých, aby byli jejich kořistí a aby je loupili. Aj den Hospodinův přichází přísný a s ním rozpálení hněvu. Jen čtím, nechtěli jsme tě vytrhovat. Přišli jsme navštívit bratří. Jsi velmi horlivá. Mluvila jsi už s otcem, sestr? Setkali jsme se v ležení. Otec přijel? Tak se přece rozhodl. Straní Žižkovi. A jak horlivě. Dobře jsi volila. Nemocní rádi poslouchají. Nestýská se ti? Jsem tu spokojená. Musím to vzít. Volat do zbraně už je nebezpečí. Buď zdráva. Přeji ti, aby se vám všechno zdařilo. Bůh s tebou, sestro. A přijď za námi do shromáždění. Vítejte, oče. Co tu chtěli ti kněží? Přišli za nemocnými. Chodí sem často? Nevím. Jsem tu krátce. Těch se varuj. Jenom nesváry vyhledávají. Ty ošetřuješ nemocné? Potřebují mě. Nepřivezli jste nějaká plátna? Nebo roušky? O všechno je tu nouze. Nemocní tím tolik trpí. A bude ještě hůř, až přivezou raněné. Ondřej ti přinese, co máme. Teď se musíme postarat o přístřeší. Budeš bydlet s námi. Ano, oče. Po tomto čase pomsty, ti, kdo všechno pro vysvobození pravdy opustili, dočkají se času,
nikdy nebude ni žádného pohoršení, ani hříchu. Tehdy samí dobří ostanou. V tom věku až do svého dne vyvolení nebudou mříti tělesně. V tom opravdovém království nebude, bratři milí a sestry milé, žádného trápení. Všechno zarmoucení přestane. Ženy budou tělesně rodit bez bolesti. Všichni budou stejně čistí, takže nebude třeba manželství a odávání. Muži i ženy budou žít společně. Všichni svobodní synové a dcery boží. Kacíři taky mordují a pálí. Nemordují ženské a děti. Co lituješ? Není skutných hor? Je to jistě kacířka. Poslali jí z tábora. Je to nazvědá. Tak, tak! Odkud jsi? Dal si! Dávám šlojíře. Jsem poctivá šlojířnice. Odkud? Zlato. To je blízko toho hradiště. Je to kacířka. Do šachty s ní! Zepejte se toho měšťana! Prodala jsem jeho manželce a se nám šlo jíře, aby měli na uvítanou pro krále. Lítovala je! Cesty! Pojď mezi naše koně. Teď už tě neuvidí. Jdi. Děkuju ti, pane. Děkuju. Děkuju. A co když opravdu půjde na tábor a řekne, co viděla? Ať si jde, abych tam neraději utekl taky po tom, co jsem viděla. Slyšel jsem, jak se horlivě staráš, ale hledíš tu ze černě, kněže, probožte. S těmi sedláky u vás nebude tak zle. Chyba byla zpočátku. Pan Oldřich mohl hrůzou nebo jinak ty ničemné kacíře donutit k poslušnosti. Věšet je zjevně nesměl a teď už teprve nesmí. A ti, který trestá, potají. Koho lapí, ať utopí nebo umoří. Všechno teď utíká na hradiště do toho nového města. Pan Rožmberg si s nimi musí poradit. Sám nabízí tvojí milosti své služby, ale prosí o pomoc. Přijmeme jeho služby rádi. Ale peněz mu nedáme. Ať sám nejprve osvědčí svou věrnost. Ať se pilně chystá se svým vojskem do pole proti těm lotrům na táboře. My mu potom pomůžeme, co bude v naší moci. Vaše milosti, pán z Dubé a pan Lefl z Lažan prosí o dovolení uvést poselstvo, které vypravili pražské obce. Pražané jsou tu. Jdou prosit. Tvoji krajané, co říkáš? Velebnosti císařská, prve nutno kacířství vyhladit a nemít slitování, jinak se to ďábelské semeno rozroste tím bujněji. Co je? Hosté se scházejí, taneční veselí začíná.
Tu bude mnoho krásných panen a paní. Hned přijdu. Ať Pražané počkají. Nebo ne. Až zítra. Já a pan Lefl jsme se přimlouvali za vás u císaře, ale je hrubě pohněván. Má Vyšehrad a hrad svatého Václava. Vy jste v kleštích. Proti táboru bude mít pana z Rožmberka. Smlouvali byste vy na jeho místě? A suma toho? Nejste děti. Suďte sami. A pak nezapomínejte, jak je v Praze. Chudina svým Štvážem Želivským vládne novému městu. Už proto byste měli slevit a být pokorní. A podáme-li se, nebude hůř? Nebude se král mstít? Nebude chtít, abychom se zřekli kalicha? Postupte. Královská milosti, představuji posly pražských obcí a vysokého učení, aby tvoje milost ráčila jim popřáti slyšení. Jménem pražských měst a vysokého učení prosíme tvoji královskou milost, aby sráčil přijmout tyto dary. Zdravíme tvoji královskou velebnost jako bratra zemřelého krále Václava a jako jeho dědice. Snažně tě prosíme, abys od nás a od království pomohl odvrátit hroznou pohanu jako země kacířské a odbojné. Tím jste sami vině. Kdo vyhnal německé patricie z Prahy a věrné syny církve svaté? Vy. Co je to jiného než kacířská vzpoura proti vrchnosti? Milosti královská, právě k očištění národa a království českého usnesly se obce pražské se zástupci všech věrných Čechů na článcích, které jsme pověřeni ti přednést, abys je zvážil a potvrdil. Za prvé, svobodné kázání slova Božího. Za druhé, přijímání z kalicha. Za třetí, odnětí statků a světského panování kněží. Za čtvrté... Dost! Znám ty vaše články. Nejdřív odevzdáte všechny zbraně. Odstraníte z ulic řetězy a šraníky. Povoláte naspět německé patricie a vyhnané kněze a vrátíte jim jejich úřady a majetek. Teprve pak budeme s vámi jednat. S kacíři nejednám. Při Bohu, že se přičiním, aby všichni kacíři byli zhubeni jako nejhorší nepřátelé. Rozmyslete se brzy, než k vám přijdeme vojensky. Pak bude pozdě. Vypospáno. Svatý otec a císař od tebe očekávají, že se proslavíš. Máme se vzdát na milost a nemilost? To znamená konec kalicha. Pojďte, pojďte odtud, pojďte.
jak se ti cizáci smáli a jak měli radost. A pozval si je k domu schválně. Pojďte pryč. Co tu? A teď hned na tábor a do Písku a všude, na všechny strany, kde jsou naši, vzkážeme. Už nebráním. Není jiné pomoci. Po dnešku je zřejmo, že jde o naše zničení. Pojďme. Pojďte. Nešetřili starců, ani žen. Sama jsem to viděla, na vlastní oči. A to všechno se dělo, zatímco císař hodoval, pířil, tančil a s ním zimští popy. Kolem všude plno cizáckých vojsk, které vyžahují vesnice, lidi mordují, ženy v šestí nedělí i s dítkami vraští. Tam jsou ti vrazí! Říkají, že tekli Rožmberkovi! Jsou to vyzvědači! Nechte je mluvit! Rožmberk nás poslal s lounavickým proboštem k císaři do Kutný hor. Je tam plno vojska! Tisíce! Nemohli jsme se dívat, jak tam mordují! Mluví pravdu! Viděla jsem je tam! A tihle! Nebo nás zachránili! Vyvedli mě z domu, který nechtěl! Chceme jít s vámi! A ty psi krvavé! Viděli jsme na Kutných horách Pražany, přijeli k císaři! Vidíte? Pražané šli prosit toho draka, který nás chce vyhladit! Zrada! A teď přijeli sem! Otrovou hejtmanu! Pražaníčíci! Zbabělci! Vidě! Pražany! Císařské popy! Všechny! A pravou ty pálí před Babylonem! Zikmund nás odbil a s námi potupil všechny husity. Praha vás žádá o pomoc. Jste naše poslední naděje. Bůh vás potrestá za vaši věrolomnost. S nepřítelem jste se smluvili. Už třikrát jste se otočili po větru. Uznáváme, že jsme udělali chybu. Ale když vy nám nepomůžete, je Praha ztracena. Jen řekněte pravdu. Máte strachoplné truhlice. Nekřivdi nám. Což pak jsou v Praze jenom bohatí kupci? Co ty tisíce věrných, chudých bratří? Povstali jsme stejně jako vy. Proti papeži i proti králi. Po tobě nepochybujeme, Jan Želišský. Ale pak vyjdi s věrnými a přijďte k nám na tábor. Tábor je město spasených. Ostatní všechno lehne popelem. Nastane konec světa. Blouzníte, bratři. Myslíš, že vy sami jediní se ubráníte proti Antikristovi? Hospodin řekl, pojďte a stavěte zeď Jeruzaléma. A neřekl, opusťte město. Pojďte bojovat do polí k Babylonu. Na schodu, bratři. Slyšeli jste? Římský král hrozí, že nás vyhubí. Rožmberg se na nás chystá. Křižáci se již hrnou do Čech ne po stech, ale po tisících. A vy se tady hádáte o ty své výmysly, ve kterých není žádného rozumu. Lajete, bratří bratřím. Teď nikdo nesmí dbát více svého, než božího a obecného. Teď nemůže stát tábor proti Praze. Či chcete pomáhat Zikmundovi? Nikdy. Nemůžeme. Teď musíme bojovat společně. Což můžeme nechat naší zemi bez hlavy? Když padne Praha, padnou celé Čechy. Já nemohu jednat proti svému svědomí. A budu volat na lid, aby neopouštěli naše svaté město. Aby tě neposlechli. Ty se podrobí řádu naší obce. Jakým právem tu rozkazuješ? Právem naší obce. Neutiskuj svobodu svědomí. Hádky a rozvracení pořádku budu trestat. A ty se podrobíš. Nebo... Slyšíte? V naší obci máme být všichni sobě rovni. A zatím volíme nad sebe vladaře. Jakého? Dnes vás zavede za těmi kupci do Prahy. Zítra k císaři a k papeži. A toho budete poslouchat. Mlč, rouhači! Tebe už měli dávno z obce vyhnat. Dnes vyhánějí nás. Zítra vás. Bratr, bratry!
Kdo smýšlí, tak je tak. Věříme ti. Věříme ti. Věříme. Všichni. Vědomí nechci utiskovat. Hádky budu. Ty jsou naším nepřítelem jako křižáci. A ještě horší. Veď nás, bratře Žižko. Pomeru vás. Ale musíme být všichni jedné mysli. Slibujeme. Jistě, bratře Žižko. Kněže Korandu. Jdu s tebou. A ty, Bydlinský? Je nebezpečný čas. Vy jste hejtmani. Tak. Máme společného nepřítele. Proto kázeň musí být mezi námi. Tvrdá kázeň. Radím, abychom vytrhli Praze na pomoc. A to hned. Bez meškání. Abychom tam byli dřív, než mi přijde Císař. Jdeme s tebou. Slibujeme. Slibujeme. Bratře Ctibore. Pojď, bratře, do města. Ať všichni lidé uvidí naši jednotu proti cizákům. Pojď. Tak je to dobře. A my nemůžeme s nimi. Bratři, vezměte mě sebou. Vezměte mě. Bratře, ruka už je skoro zdravá. Stůjte, bratři. Nechoďte. Zůstaňte tu na horách. Jen tady dojdete spasení. Sestro, ty zůstaneš. Chci do pole. Nechoď, pomatenci jsou všichni. Pomatení Žižkou a těmi pražskými pláteníky. Praha je Babylon, má být spálená a zničena. A my ji máme ještě hájit? Vždyť půjdeme proti té šelmě. Proti císaři. Nač máme tábor, nač jej stavíme. A teď sami lid odtud vyvádíme? Po Žižkově vůli. My nepůjdeme. Ani já, ani bratr Bydlínský. Zůstaň také. Vidíš, ta je s námi. Hned uposlechla. Tebe. Ne. Kdo mluvil? Není první ani poslední, které od jízdy odvrátím, bratře. Ty chvíle mlč. Mlč. Sestry už jsou připraveny na cestu. Ty nepojedeš? Zůstanu. Proč? U nemocných. U nás tě bude víc potřeba. Bude boj tu, jako tam. A vyšli jsme na hory. Toto je vyvolené místo v čas protivenství. Od koho máš takové řeči? Zdeno, chraň se. Varuj se těch kněžíků. Pojeď s námi. Nech mě tu. Zůstanu. Bůh s tebou. A s tebou také. No, ve jménu páně! Před! Jdou ti sedláci Praze na pomoc.
Císař s křižáckými rytíři je rozdupou. I s těmi Pražany je roznesou na kopitech svých koní a ten zbytek v tom kacířském hnízdě na táboře, pane vladaři, rozprášíš jako plevy. Ale ne bez tvého zlata. Až vyhrajeme, vrátí se ti všechno dvojnásobně. Tak je rozhodnuto. Dnes si ten pán z Rožemberka dopůle proti táboru. Jedu s ním. Chce ty kacíře vyhubit do posledního. Však jsou jako ďáblem posedlí. Všecko se tam žene. I naši lidé. Na tábor, rozumíš-li? K těm změtencům. Ten vozenský Zeman také. Odjel tam a dvůr prodal. Blázni, co tam chtějí? Bratři českámi. Už to budou bratři. Vzíhají a smrdí kyselým mlékem. Neměj obavy, vrátím se brzy. A do hradiště náš vladař dobude hračko. Ať je Bůh strestá, tričku. Nenechávej mne o samotě. Bojím se tu. Vezmi mne sebou. Do vojenského ležení? Kvítečku, do takového nebezpečí. Přimluv se za mne. Zemřela bych tu úzkost. Jdeme s otcem proboštem s vámi. Mohl by jí vzít pod svou ochranu. No, dobře. Jeď tedy s námi. Alespoň budu mít o tebe menší starost. Hledám tě, sestro. Řekli mi, kam jsi odešla. Do tábora došla zpráva, že se blíží Rožmberští. Proto jsem šel pro tebe. Děkuji ti, že se tak o mě staráš, bratře. Nepospíchej. Tady už není nebezpečno. Pojďme. Zdeno. Kněz Abraham se dnes ožení. Tento čas. A kdybych já se chtěl oženit? Kdybych přišel? Ty to v tento čas nebezpečí neučiníš. A kdybych pak, až pomine ten čas, kdybych pak k tobě zde? Nebude-li proti božím zákonu? Bude proti popským zákonům. Ale ne proti božím. A kdybych pak, až přejde čas nebezpečí, kdybych pak k tobě přišel zde. Jak
Jaké máte zprávy? Narazili jsme na Rožlberskou stranu! Nepřátel je veliká síla! Hrub je veliká! Vidíte je? Čerty! Již jsou tu. A pořád jich přibývá. S tebou se ničeho nebojím, Jene. Zemřeli nás ze všech stran. Na rovině se klade zřejmě hlavní vojsko. Nastala doba zkoušky, ale také odplaty a pomsty. Urození pánovi. Připijím jeho milosti vévodovi rakouskému i panu vladaři z Rožmberka na vítězství jejich zbraní. Vyhubte ohněm a mečem všechny ďáblem posedlé tábory, ať užijí všech muk pekelných. Ďábli budou škytat přežráním stolika tisíc. Ale ještě ne všechno. Ještě jede vývoda Albrecht und sein Onkel, Markgraf von Steiermark, taky moc tisíc. Große Menge. Und der Bischof von Passau. Jak už nebude potřeba. Zatím vy už všechno rozbijete na prach. Ale čerta prita mají. Kde jsi mit ihnen? Je. Čert je s táborskými. A oni s ním. Proto je musíme rozehnat, rozšapat, spálit ty pohany. Kud svinem? Už tolik nic čilíte náhradby, tak kdy už začnete s útokem? Hlavně tlučte, to ta čerta platí nejvíc. Kde je otec Probošt? S panem z Rožmberka a s rakouskými pány pí. A hodně pí. Co tu dělají Rakušané? Přišli nám na pomoc. Zahubí táborské bratrstvo. Sami cizáci. Pojď, nebudeme čekat. Ti tam budou dlouho do noci. Agneško, ten vozdenský panic. Je tam také. Co s ním bude? Zítra, nejvýš pozítří, začne Rožmberg útok. Od bratra Žižky dosud žádná zpráva. Od toho se nemůžeme dočkat ničeho. Vždycky jsem vás před ním varoval. Cesty jsou tak střeženy Zikmundovými vojsky, že by se k nám bratři ani nedostali. Nečekejme a soutěžme první, než budou nepřátelé připraveni. Ani takové přesile to není možné. Musíme se bránit za hradbami. Nesu zprávu, bratr Žižka poslal jízdu na pomoc. Na Rožmberským zádech.
nastává rozhodná chvíle, bratři. Bojujte mužsky, kdo za pravdu život položí, nezahyne. Už mohu. Ruku mám zdravou. Jdu taky. Bůh tě ochraňuje. Bratr Žižka nám poslal pomoc, až na hradách z celých zkusů vyrazíme na nepřítele. Ty jsi přišla, Zdeno. Chtěla jsem tě ještě vidět. Snad naposled. Kdyby nám i den pominul. Víš, navždycky. Jene, nám spolu. Smrti se už nelekám. S tebou. Naši střílejí. To znamená, že se náš posel dostal do tábora. Na koně! Máme je!
je ta šéma, ta peska! Pospala nás Rožumberka! Smiluj se, pane. Tak se vidíme zas. Ale ty se neboj, pane. Pojď se mnou. A ty také. Ale takhle zůstat nemůžeš. Co otec probošt? Bude souzen po právu. Pojďte rychle. Přestane! Mějte se litování! Milosrdenství! Vraci v Kristu! Teď smedi přestane! Přestáš hodit do ohně! My tam hodíme tebe! De profundis. Ad te clamavi. Domine. Neboj se, pano. Na táboře není tak zle. Já se o tebe postarám. Rychle se mnou loučil. Nemohl se dočkat. Byl stále s námi v útoku. A najednou mě ležel u nohou. Rychle do nemocnice. Uložíme ho na tu plachtu, abychom mu neublížili. Otec i bratr bojovali mužsky. Zabili mnoho protivníků zákona božího. Jistě mají nyní radost věčnou. Jak je? Má dvě rány. Na hlavě není zlá. Na noze je horší. A kde ho našli? Nevím. Bratři ho sem přinesli. A jak? Dá Bůh. Andrzej. Je zdrav. Byl tu. Už je ti líp? Slyšel jsi, jak skončil louňovický probošt? Chytili ho v ležení a upálili.
tolik nám hrozil. To má z těch cizáků. Vrátím se brzy. A co kněží u nás? Kániš. A Bydlínský. Teď jim hřeben narostl. Myslí, že oni sami Rožmberské zahnali. Nic jim není vod. V radě jen poroučet, aby se nic nedělo proti jejich vůli. A nejvíc tady Kániš. A slyšel jsi, jak se tajně scházejí? Ženy a dívky tam omdlévají, upadají u vytržení, když ti kněží mluví o příštím ráji na zemi. Pomatenci, rouhači! A bratři, tím věří? Věří, dosti jich, i sester. A má dcera Zdena, víš něco? Mluv. Žel, bratře, ta je s nimi proti nám. S Kánišem. A s Bydlínským. Bože můj. Jdu se rozloučit. Zítra vyjíždíme. Ten bílý šat už neoblékneš. Klášter je zbořen. Ten světský šat ti sluší líp. Vždycky jsem tě, Janíčko, litovala, když jsem tě viděla jako jeptišku. Takovou mladou. Jana? Tak je křtěna. Martu Bohda odložila s řeholními šaty. Tak s Bohem, Jano. Snad se ještě uvidíme. Buď s Bohem a šťastně se vrať. Nebolí tě nic? Nechceš vody? Ne. Steno. Ty chodíš do těch shromáždění. Ano. Za Kánišem, za Bydlínským. Ano, tam. Věříš jim? Věřím. Oče, modlím se, abys i ty uvěřil, abys i ty prohlédl. Abych se pomátl jako ty. Vždyť nebude bolesti. Ani hříchu. Všichni budou žít společně v lásce jako svobodní synové a dcery boží. Takové rouhání, děvko, kacířko! Vždyť jsi celá krvavá. Tábor, který jsme založili a obhájili před Rožmberkem, ruší se čím dál tím víc. A bude se rušit ještě víc pro to spojenectví s Pražany a jinými nedověřenými. Pojď. Vizici! Žižkovi vizici! Slyšte! Chceš-li do hříšného Babylonu? Tu jsou poslové!
Zůstanu. Jsem tvá žena. Pojďme. Je konec. Marná řeč. Svátost nemá být odávání, nemá být manželství. Nemá. Jednou nebude. Až bude taková láska v lidech, že nebude závisti. Modleme se, abychom byli spaseni. Jak budeme spaseni? Staňte, bratři a sestry. Odejdeme z tohoto prokletého tábora. Pojďme hledat novou říši spornosti a lásky. Sami jste se odtrhli od věrné obce táborské, pobloudilí. Jdete do záhuby. Jako stádo. Nemají už vlastní vůle. Táborská obec tě ustanovila správcem na příběnicích, které jsme dobili. Proč mě? Ti pikarti tam odešli. Máš je nechat dole v opuštěném podhradí, dokud s nimi obstojíš. Ví, že tam mám dceru. Tobě. Jdu pro tebe, sestra. Proč nechodíš do shromáždění? Čekají na tebe. Volají tě. S tebou nepůjdu. Bydlínský tě zavírá, viď? Jsi-li sestra, radím ti, poslechni. Neodlučuj se. Pojď, buď sestra. A ne, jak ti všichni říkají, Zemanka. Ty jsi Jana zkazila. Kvůli tobě hájí manželství. Kvůli tobě brání svobodným synům a dcerám božím a nechce s nimi. Je pořád ještě pop z pronevěřilí. Ale poteče krev. A on v ní utone. Pojď! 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 Co se stalo? Kániš! Lothar, kde je? Utekl. To všechno nastrojil on. Už dávno. Má proti mě tajnou zášť. Že si mou ženou. Vím. O mne se neboj. Já s tebou všechno snesu. Jen... Půjdeme odtud. To není obec svornosti, to je obec nepravosti, neřesti. Zdeno, půjdu jít tam. Hledat pravé bratry a sestry. Půjdeš-li? Půjdu. Zůstaneš-li? Zůstanu. Už slyším křik zatracených. Vidím ohnivou řeku. Už slyším. Tak budeme spaseni. Nebojte se. Den smilování se blíží. Bude obnoveno králo.
království boží na zemi. Pro ně trpíme. A pro ně dojdeme spasení. Každý bude svítit jako slunce v plné lásce. Všichni svobodní synové a dcery boží. Všichni budeme uvedeni v stav nevinnosti. Jako Adam a Eva v ráji. V té říši nevinnosti. Všechny věci budou společné. I ženy. A tak má být už i teď. A kdo by proti tomu byl, ten hřeší smrtelně. Zdeno, jdi nahoru na hrad. Tu dole je nebezpečno. Zítra ráno odejdeme navždy. Te prosím tě, jdi. Sama? Na hrad k otci. Vyhná mě jednou, vyžene mě zas. Máš pravdu. My se už nemůžeme odloučit. Pojď rychle. Je pozdě. Prchni tudy, za hradou k řece, tam se někde skrý. Sama nepůjdu. Musím je zdržet, jen jdi. Nepůjdu, zabij tě. Já se nedám, Zdeno, proboha tě, prosím, jdi, prchni. Hlavici. Jsou zevnitř zavřený. Zasloužili si toho.
nastává rozhodný boj. Boj s celým světem bohatých a mocných. Teď běží o život a o smrt. Ti tam nahoře bojují o světskou moc. A my pro svatou pravdu. V tomto boji nás panstvo opustilo. Tím více jsme se sjednotili. Městský i selský lid. Bratři, před Prahou shromáždil Zikmund nyní všechnu svoji moc. Pod vedením Vlacha Pipospána má tu král 5 uherských knížat, bavorského vévodu, saského i jiných knížat dobře přes 40, všeho všudy dobrých 100 000. Zikmund už svírá Prahu ze 3 stran. Máme jedinou cestu volnou. Z Pořížské brány kolem Vítkova. Nám nesmí odřízl. Kdo je pánem Vítkova, je pánem východní strany. A proto my se na té hoře opevníme. Co nejrychleji. Na voní, chlapče. Touhle dobou u nás začínají žně. No, letos začnou bez tebe, bratře. Podívej se, co je tam železného obilí. Tam je teď práce pro tvůj cep. Druhé veliké město je to. Konce nevidět. Bratře Žižko, hejtman Kuneš se ptá, co je ještě třeba. Vidíš, co jich je? Jako kobylek. A nás tady jen hrstka. Celou noc jsem na to myslel. Nemáš strach? Nemám. Nech mě to, abys viděl. Já vím, milý Ondřej. Ale vrať se k svému houfu. Jsi dobrý jízdný a tam tě bude víc potřeba než tady. My se jim tu postavíme sami. Bude to jako příval. S námi je pravda. Může člověk zadržet příval. Pak umřeme za pravdu. Kolik je ti let? Ty mě nevěříš. Věřím. Vrať se k ním. Jdi. Bratře Žižko, vezmi si. Ještě jsi nejedl. Bratři jedli? Na všechny se dostal. A jak je mezi nimi? Dívají se tam na ty? Dívají. A co říkají? Před antikristem neustoupíme.
Bratři milí, učiň každý jak nařízeno. Haj každý svého místa a toho neopouštěj. A retujte druh druha. Každý hesla a rozkazu dbejte. A teď s pomocí Boží. Bratře Žižko, hejtman Kuneš ti vzkazuje, že se Hračky patrně chystají k velikému obecnému šturmu. Od Hračan na Kamenný most, z Vyšehradu na Nové město a od řeky na Poříčskou bránu. Vidíš Kunešovi, že je to léčka. Zikmund musí Prahu úplně obklíčit. Proto zautočí nejprve na nás. Tu, na Vítko. Ten vlastní po tomu rozumí. Vědeť našim, aby, kdyby bylo ousko, vyrazili z města. Nepřátelům v bok. A také kusy, aby tam vytáhli. Hlavně, aby Mikuláš poslal cepníky včas. Jdi, vydej to a pozdravuj všechny. Bratři střelci, střílejte jim koně před potkáním, aby se jim rozbili šik. Bratře Žižko, nepřátelé se hnuli přes řeku a šikují se na Špitalském poli. Žižka se zmýlil. Stej se na nás, ne na Vítku.
Naši nevydrží. Je jich tam hrstka. Vaše sedláky utlučeme, dnes jim ty cepy nepomohou.
Zdržujte se. Pavělce! Co bude s námi? Milost, já vedl šiky podle reku. A ten slepý do ní kopl, pustil na vás sprosté špinavé sedláky z cepy a je po šiku a po reguli. Strach padl na naše vojsko, to těm kacířům pomohlo. A proč na ně nepadl? Ti při čtvrku zpívají, do smrti zpívají a my utíkáte. Křenou vás jako stádo. Jaká hamba před veškerým křesťanstvem.